Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tu máme poprvý Clash of Clans. Takže samozřejmě nebudeme hrát tady za tuhle mojí vesnici Town Hall 9 téměř vymaxovanou, ale budeme hrát za mojí novou vesnici, která je přímo zde. Ano, dámy a pánové, tohle je ten nový update, který vyšel někdy včera, možná o půlnoci, co já vím. Každopádně už lidi na tom stačili nahrát strašně moc. Vidíte to, 2338 trofejí a já mám tady 102. Tak, pro ty z vás, co nesledovali žádný ty updaty, tak vám to hnedka všechno vysvětlím, co se to vlastně stalo, jak se sem dostat a tak dále. Napsal jsem si dneska i scénář, abych náhodou na něco nezapomněl, takže snad se tomu tak nestane. Mám tady snad 8 bodů, který musím všem vysvětlit a jdem se teda na to vrhnout. Takže první věc, asi pokud jste nesledovali ty updaty, tak určitě nevíte, jak se sem dostat. Je to hodně jednoduchý. Budete mít tady rozbitou loď a tu prostě opravíte, je to zdarma, opraví se během 5 sekund asi a jakmile na ní kliknete, tak vás to přesune sem a spustí se vám takovej krátkej tutoriál a když ho dokončíte, tak se ocitnete v podstatě tam, kde jsem teď já. Tenhle game mode je teda hrozně podobný tomu normálnímu Clashku, ale je tu taky pár rozdílů a na všechno se teďka podíváme. Takže já vůbec nevím, kde začít. Začneme asi tou Town Hall a vy, abyste ji mohli upgradenout, tak si musíte postavit všechny ty věci, které vám to řekne. Ano, musíte si postavit všechny ty věci, takže vám to nedovolí jakoby vygemovat si tu Town Hallku hnedka na maximální level, což je podle mě takhle dobrý, takže nebudou uspěchaný hráči, prostě musíte mít všecko tady postavený, jinak vám to nedovolí upgradenout Town Hallku. Tak jo, barak jsou tady dost jiný než v normálním Clashku, ačkoliv vypadají hodně podobně. Rozdíl je v tom, že trénování trupů vás nestojí žádnej elixír. A musíte je trénovat po čtyřech. V podstatě v každém kempu můžou být jenom jedni vojáci. Jo? Takže tak. A ty kempy, jak vidíte, si nemůžete vylepšovat, což je zajímavý. A můžete mít asi maximálně 4, tady vidím. Elixir kolektor, goldmine, ty normálně jdou upgradeovat, funguje to jako v normálním Clashku. A kanon, to taky je stejný. Laboratoř, ta funguje trošku jinak, tady se to jmenuje hvězdná laboratoř, je to podobný prostě. Když chcete upgradenout nějakého vojáka, tak mu to nepřidá život a damage, ale přidá mu to nějakou speciální schopnost a tady vidíte, že když tady vylepším tuhle tu archerku, tak jí to přidá nějaký cloak, což je asi kabát nebo co, a bude teda neviditelná pro všechny defenzivní jednotky nebo defenzivní budovy na 3 sekundy, což je rozhodně super, takže rovnou to tady můžeme dát, bude se nám to tady upgradeovat 3 minuty mezi tím, co to tady budu vysvětlovat. Ačkoliv se to na první pohled nemusí zdát, tak zdi fungují taky trochu jinak. Musíte je přesouvat po takhle velkých kusech, ano, po takhle velkých kusech, a teď jste si možná všimli, že když já něco přesunu, tak taková hustá animace, ten takový detail, tak ta hlína začne mizet a zase zaroste tou trávou, takže to je úplně super. A tak, jo. Tohle vypadá to z počátku jako všechno, ale všechno to rozhodně není. Ukážem si to tady v shopu, protože já nemám rozhodně všechno koupený. Tady tohle je stejný army, ale tady defenzivní jednotky, jo. Wow. Takže máme tady teda zdi. A když koupíte zeď, tak se vám koupí, ano, vidíte, právě celý tenhle ten kus. Což je zajímavý teda. A já jsem to měl tady. Máme tady nějaký double cannon. Prostě střílí dvojitě. Asi to, co jsem z toho pochopil. Tady ta puštrapka, s tou jsem se už setkal v nějakým boji. Prostě nedává žádný damage, ale jenom vašeho vojáka prostě odhodí někam dozadu. Takže jako, proč ne? Potom tady máme normálně, to je stejný jako Air Defense, jenom se to jmenuje jinak určitě. Spring Trapka, to je stejný jako Clash of Clans. Guard Post, nemám tušení, co to je, jo. Radši nebudu tady vysvětlovat, když to sám nechápu, co to je.
Tak jo, máme tady nějaký Megamine. Co to sakra? Jo, to je asi nějaká Megamina, jasně, ne. Mine jako na gold, ale mina, jasně. Roaster. Wow, to asi, to přidají brzo asi. Ještě se ani nemůžem přečíst, co to bude dělat. Taky nějaká bomba asi. Mega Tesla, tady vidíte, jak Supercell umí vymýšlet nový názvy, prostě přes tom přidá Mega a hned je nová věc. Giant Cannon, přesně tak, o tom mluvím, Multimortar, jo, asi docházejí nápady. Máme tady Airbombs, to zase funguje všechno stejně, předpokládám, Mina, Crusher, to podle mě bude něco jako na ten Dark Elixir, možná. Nevím, já si to nedokážu teďka představit z toho popisu, co to bude dělat. Tesla, ta je stejná. A Archer Tower, ta funguje trochu podobně. A Archer Tower funguje trošku jinak, než normálně. Můžeme si tady postavit. A když si tady postavíme, vidíte, že má u sebe takovou tuhle páčku. Tak. Jo, takže ji budeme muset tady postavit. Já to gemnu. Vidíte, že tady můžu změnit low range, něco jako u Xbowu, může jít na low range a na fast attack. Prostě se tady zmenší se jí tady range, ale bude rychleji střílet. A takhle bude mít velký range a bude střílet do velké dálky. Takže to je podle mě super, něco jako u Xbowu. Podíváme se ještě na další ty věcičky, jak to vypadá. V shopu se neprohlíd všechno, ale napadlo mě, že si to můžeme rovnou ukázat u nějakého global hráče, tady u tohohle týpka třeba. Jo, podíváme se na něj a tento tady určitě má všechno vymaxovaný a toto vyšlo, to je to den starý, jo, a už bude mít všechno na max. No, vidíte to. Tady zase není tolik věcí, ale je to podobný, no, takže oni určitě budou spoustu věcí přidávat. Tak jo, tady ty hodiny, ty jsou úplně super. Něco jako když si za gemy v Clashku boostnete ty vyrábění trupů nebo elixir kolektory nebo goldminy, to všechno udělá za vás tady ta clock towerka, ale jenom na 14 minut. Podle toho, jak si ji vylepšíte, tak to bude boostovat. Takže to je podle mě super věcička, prostě když jednou za čas přijdete na Clashko si zahrát, tak si to boostnete a máte to rychlejš všechno. Takže super. Tady máme barbary vylepšený, jak elíti, wow. Tak jo, máme tady, co máme, tohle je ten Crusher. Že to dává damage, to, že to není jako nějaký elixir drill, zajímavý. Uvidíme, co to bude dělat, pokud si to někdy pořídíme. Pak, co tu máme? Je tu jedna super věcička, tady máme ten Mortar, Double Cannon vylepšený. Tohle je nějaká ta Air Defense, Fire Crackers, OK. Ale pak je tady něco, co jsem si fakt nemyslel, že by Supercell mohl někdy přidat. Ano, Gemmine. Prostě vám to dává gemy za nějakou dobu. 3,1 za den, takže to rozhodně není moc, ale i tak jako hodí se gemy. Gemy zdarma, proč ne? Tak, co je tohle? To mě zajímá. Guard post. Jo, já už vím, co to je. To bude podle mě fungovat stejně jako Clan Castle. Prostě z něho budou vycházet různý ty trupové a bude to zajímavý. Tak jo, vrátíme se zase zpátky a já myslím si, že čekáte na tohle asi nejvíc, až si zahrajeme nějakou tu bitvu. Takže, když jdeme do bitvy, tak nám to najde nějakýho soupeře, ale mezi tím, co budeme bojovat my proti němu, on bude bojovat proti nám. Protože to je v reálném čase jako Clash Royale, takže podle mě to je rozhodně takhle super. A kdo dá víc procent, kdo zničí víc procent, tak ten vyhrává. Jo, ten prostě si odnese tu odměnu. A když oba dají stejně procent, tak nikdo nedostane nic. Což je docela na prd. A hodně se mi to stává a proto my si pak to tady hezky vygemujem, ať jsme silní a dostaneme se, já nevím, na nějakých 300 trofejí, uvidíme. Teďka to bude jenom nějaká ukázka, takže jdem to zkusit a uvidíme. Jdem proti nějakému Ashutcina, OK. Tak jo, dáme se sem barbary prostě a uvidíte, že mají tu schopnost, že jsou ragely prostě. Tak jo, mějte se na to. Tak přehodíme sem další, ale ragely jsou jenom na chvíli. A je, já si neuvědomil, že tady má tu, že tady má tady tu taverku a je. Snad to dokážou zničit, jo, je jich 8, takže mělo by to být v pohodě, ale myslím si, že on zničí zase v pohodě nás.
Takže to dopadne, že bude zase 0-0, nikdo nic nedostane. Je taková nevýhoda tohoto z toho game modu, ale podle mě to vyřešili dobře, že oba hráči útočejí na stejno. To se mi hrozně líbí, je to takový férový, dalo by se říct. Jo, když nechcete, aby na vás někdo útočil, tak prostě taky neútočíte. Tak, uvidíme, jak to dopadlo. O, my jsme vyhráli. Super. Nechci nic. Děkuji. Tak, ale jsme, vidíte, 10 000. 10 000 goldu, 10 000 tady elixíru a 32 trofejí, super. Můžeme se podívat, jak on útočil na nás. Jak to vyfailil. OK, já jsem tady schválně zastavil tady ten kanon, no ta Archer Towerka nebyla zrovna nejlíp položená, ten kanon je tady dobře zastavěný, takže ho to sejmulo a my jsme přežili. Super! Jo, takže tady jste viděli, že opravdu on bojoval proti mně v tom stejném čase, jako já jsem bojoval proti jemu. Tak, teďka přichází ten čas dostat se na nějaký ten vyšší level, takže my, abychom mohli si upgradenout vůbec tady tu Builder Hall. OK, já myslel, že to je Town Hall. Dobře, potřebujeme si postavit ty zbílý věcičky, takže jdeme na to, co nám tady chybí. Chybí nám nějaký ty defenzivní hlouposti, takže to si tady postavíme. Postavíme si tady tuhle tu trapku, potom si to nějak přeskládáme a máme tady nějakou zeď, takže to si taky sem hodíme. No, gemnem si to všechno neřešíme, super a tady už asi nic nemůžu postavit, tak jo. Takže máme všechno, ale nemáme gold, takže nevadí. Nebudem tady čekat. A máme Builder Hall level 3, super. O, ta hlína zase zmizí, to je super animace. Já si fakt dali práci s těma animacemi, vidíte, že když chodí přes to křoví, tak se to hejbe, to je super. Tak máme shop 41 nových věcí odemčených, takže super. Elixir storage, gold storage, to jsme předtím neměli. Aha. Já myslím, že jo. Tak jo, tady si to gemnem všechno. Co pak si tady můžeme postavit? Crusher. Wow. Tak jo. Mám tady těch 2000 gemů jsem šetřil asi tak. Já jen opravdu jsem je nekupoval. Šetřil jsem je asi tak rok a půl, když jsem hrál Clash of Clans. Jo, nic jsem nekupoval, jenom nějakého jednoho buildera. Takhle si tady postavíme ty zdi třeba. Super, budeme chtít úplně hodně. Wow, takže máme úplně hodně zdí, takže budeme muset obestavět celou tu vesnici možná, budeme tady muset ale odstranit nějaký tady ty hlouposti. Tak jo, co dělá ten kraše, to mě fakt zajímá, to pak až půjdeme do bitvy, tak to zkoušíme, uvidíme, co to udělá. Tak jo, budeme tady muset odstranit tady ty hlouposti. Super, tak jo, ještě tady ten kámen. Tak, a vím, že se nám, vidím, že se nám tady odemklo se nám tady ta věcička. Takže si to můžeme celý přestavět, takže to je úplně super a taky se do toho hnedka vrhnem a všechno teda vymažem, remove all, OK. A dáme se si tam holku doprostřed, to je jasnačka, jako vždycky. Jo. Až tady máme kanon, tady dáme double kanon třeba, tady dáme crusher, nevím, co to bude dělat, ale určitě to bude zajímavý. A tady si můžeme hledat. Máme dostavenou vesnici. Trošku divný, ale OK, prostě jsme to nějak postavili. Tady dám na blok těch zbraní, aby museli zničit něco, aby se dostali k těm zbraním a ty zbraně mohly díl střílet, tak jo, takhle. Jo. Geniální, já myslím si, že geniální. Safe, OK. Uložil se nám to tady. Wood duff. Halo? Co se stalo? Prostě ty zdi takhle rozbily. Co se stalo? Můžete mi to říct? Můžete mi kurňa říct, co se stalo? Proč to je tak, jak to? Jak se to pokazilo prostě? Tak jo,
Já se to rychle představím a uvidíme se hnedka za chvilečku. Tak mám tady celý představený a snad to teďka už bude v pohodě. Dáme save, prosím, ulož se. OK, prosím. Ano, funguje to skvěle, super. Všechno běží jak má. A teďka půjdeme asi do bitvy, vydělat si nějaký ty prachy. A uvidíme. Tak jo, tohle už má dost dobrou bejsku, asi když jsme si to vylepšili, tak nám to bude hledat lepší lidi. A sakra. Tak možná se ptáte, proč si neberu ty archerky. Neberu je z toho důvodu, že hele, já si to asi můžu vyměnit. Neberu je z toho důvodu, že oni jsou docela slabí, ale teďka když mají tu neviditelnost, tak by mohli být dobrý. Tady vidíte, že to je úplně super, protože nestojí žádný elixír, tak si je můžete vyměnit a v podstatě jakoby se nic nestalo. Tak jo, dáme si sem asi barbary. Takhle, budou tímhle směrem a snad všechno zabijou. To je špatný nápad, ale... Tak jo, jsou neviditelný, ale... bylo to úplně k ničemu, myslím si, že ta neviditelnost je... Mám pocit, že tohle z toho prohrajeme. Tak jo, tohle jsem projel. Proto si myslím, že je lepší asi mít všechny ty elite barbary. Ne, elite barbary, už jsem zblblej z Royalu. Jenom 15% jsme dali. A to je škoda teda. Počkáme si teda... Ty on už měl Giant a tady ty hlouposti, super. Tak jo, my jsme si taky mohli vylepšit tohle. Co vy na to? A potom budeme moct vyrábět koho? Gianty, no, a nějaký ty mouchy, jak se tomu říká. Jo, že to něco píše. Budu to zatím ignorovat a kanon si taky můžeme vylepšit. Všechno si můžeme vylepšit a tohle asi gemnem. A uvidíme, co pak tady máme. Jo, můžeme si teda vytrénovat nějaký ty obry. Uvidíme, jestli to poměnit, jestli ne, tak to nevadí. Tak switch. Ano, můžeme za dva obry, super, takže dáme si dva obry. A já chci, jak to bude fungovat. Tak jo, tady má určitě nějakou tu trapku, ale myslím si, že to nebude vadit, protože to maximálně odhodí, že jo. Jo. Tak jo, au, tohle bylo. Tak jo, dáme si ty Gianty. Tak jo, uvidíme, co tohle z toho udělá. Gianty budou jako štít. A ano, jdou stejně jako v Clashku, já bych na to málem zapomněl. Jdou po kanonech. Jdou po defenzivních budovách, takže to je super. Oh, ten double kanon je super. To je úplně OP a tady se asi něco staví, takže proto na to jdou. A je. Tenhle kanon, možná problém. Giant, znič to. Tak uvidíme, co bude lepší. Myslím si, že asi Giant chcípne, protože má hodně malý damage. A... Myslím si, že to nedáme prostě. Tohle nedáme určitě na 3, ale dali jsme to na 2, uvidíme, jak si vedl náš protihráč. A uvidíme. 67% o takový kousek, jo. Taky potřebujeme ten třetí army camp. Takže ten si prostě teďka postavíme a bagr. Tak jo, jdem na to. Army camp. Chci třetí army camp, dej mi ho. Aha, myslím, že musíme pořídit vlastně tohle s tou. Tak, si pořídíme, jsme level 109, super, on se to sčítá vlastně. Jo, a tady jsme nějaký achievement, takže super. Gamy navíc se hodí. Už jsme utratili půlku. A tak jo, tady je to dalších 300. Já to bych musel asi ještě vylepšit, co? Já to bych musel ještě vylepšit. Nevadí, vylepšíme. Budeme to mít teďka. Jako teď se vypla kamera, dámy a pánové, takže já budu sem za chvíli zpět a nahodím ji zpátky. Tak jo, už jsem zpátky a skončili jsme teda u toho, kdy jsem tady stavil tady ten elixir storage na to, abych se mohl postavit další army camp. Můžu už teda to udělat? Ano, můžu a nebudeme samozřejmě čekat 3 hodiny. Rovnou si to tu dáme a můžeme vytrénovat. Otázka je, co vytrénujeme. Víte co, zkusíme všechny typy tady těch hlupostí a počkáme teda, až se to vytrénuje chviličku a teďka Gianta nemůžu stále vytrénovat, vylepšit, tak hele, můžu, když tady udělám tohle. Co bude mít Giant za abilitu?
Power Punch. První jeho útok dá o 250% damage víc. No, to není vůbec špatný, takže to zkusíme. To zkusíme a už nemáme skoro žádný gemy, takže s ním budu muset začít šetřit. A jo. Kolik by stály další barax? Mouchy by stály 83, wow, pěkný. Tak na ty si zkusíme vydělat už normálně. Můj cíl, tuto epizodu Clash of Clans, možná první, možná poslední, je dát tady ty tři útoky, protože po každý win dostanete tady 10 000 a když dostanete tři viny, tak dostanete 25 000 a to se postupně zvyšuje podle toho, kolik máte trofejí, takže tak, jo. Už se nám to teda vyrobilo, můžeme dát atak a jdem teda na to, jsem zvědavej, měli jsme to vyhrát, čekáme na oponenta chvíli a už jsme tu. Super, on něco opravuje, takže jsme ve výhodě. Doufejme. A navíc mám postavenou tu novou vesnici, která snad vydrží víc než ta minulá. Tak jo. Má tady tu Archer taverku. Má tady ten double cannon, no. A nic jiného tady problémovýho nevidím, takže asi půjdeme logicky, bych šel možná odsud. Ne, nechám se ty gianty a jo, půjdeme odsud. Oh. Jo, ono to jenom takhle odhodí, takže to je super, ale i tak je to docela dobrý, ta spring trapka. Nebo co to je. Tak jo, archerky jsou pořád naživu, barbaři taky a i obři, všechno ještě naživu. Jeden obr má sice málo života, hele, tady vidíme, co dělá Titan. Oh, pěkný, tohle je pěkný, takový splash damage, co to dává. Wow, dobrý, ale má to strašně malý dosah. Takže to může útočit jenom na ty. Oh, to je tak OP, může to útočit jenom na jednotky, které k tomu až přijdou. Tak, tohle ta věcička je hodně zajímavá. Tak uvidíme, jak dopad náš oponent, ještě útočí zjevně. Tak ještě počkáme chviličku a uvidíme, jak se mu povede, snad nedá 100% na mý úžasný vesnici. Právě jsem něco objevil, dámy a pánové. Štrachal jsem se v laboratoři a zjistil jsem, že v laboratoři můžete dát i zlepšit i staty těm troupům, ale je to až třetí upgrade, wow. A takže to zlepší staty archerce, tady to zlepší staty Barbianovi, no, aha, takhle, takže super, takže to funguje podobně jako v Lešku, no tak oponent už musel doutočit, ježiš, mu zbývá 9 sekund, co on tam dělá? On to fakt stihnul, jo, takže oponent to stihnul teda dát 100% hajzel. A pánové, dal jsem teďka dvě prohry, další nechtějte vědět jak, ale jdem teďka zkusit další útok a teď se to povede. Ta zbraň, ta nová, tady ta hloupost, to mě totálně ničí. Koukám, že už ten má docela velký zdi. Ajaj, tohle bude hodně bolet. Tyhle ty věci, co to je vůbec? Je to taková hnusota tohle. Totálně zabíjí všechno, co já mám. Tak jo, možná, že bychom si mohli dát 8 archerek, co vy na to? 2 gianty a 8 archerek? Zkusíme to, uvidíme, co se stane. Stane se to, že se to podělá celý, si myslím, jako na rovinu, ale... Nebo víte co, dáme si 4 gianty a 4 archerky, OK. Takže já prostě sem nějak naházím a uvidíme, co se stane, já vůbec nevím, já to neumím hrát. Na rovinu. Tak jo, uvidíme. OK. Zatím je zničená, takže můžete dovnitř. A, když zničí tu town hall, tak aspoň něco se stane. Aspoň dají trochu damage, super. Tady ta taverka jde do těch giantů. Oh. Tohle je totální hnus, fakt. A dali jsme jednu hvězdu. Super. Super, dvě hvězdy, uvidíme, jestli dáme. Tak ne. OK, uvidíme, co dal náš nepřítel. A snad, prosím. Jo, my to vyhráli, super, 29% dali jenom. Žáme 10 táců, pěkně. OK, máme tady teďka plno. Takže můžeme srhnout na třetí útok a snad nám to vyjde tentokrát, stejně jako minule. Minule jsme šli 4 gianty a 8 archerek, takže zkusíme stejnou strategii. A jop, tak to uděláme. Tu hnusnou věc, kterou tak nenávidím, on nemá. Má tady ten double cannon. No, má tady vylepšenou tu archer taverku, no takže půjdeme asi tudy. Jo. Tak jo, rychle archerky. Zabijte to rychle. Tak. Super.
Uvidíme, pojď zničte tu town hall hlavně. Double Cannon neubírá tolik těm giantům naštěstí. Takže teďka, aha, ono to, asi ty malý jednotky ta springtrapka odhodí a velký ne. Zajímavý, ok, ale teďka zničil jsem kanon, takže tohle jde na 100%, tohle je jasný, tohle jde na 100%. A oponent už nemá šanci, když mu tady nic nezbylo, uvidíme. Tak uvidíme, jak se to podaří jemu, snad on nás nedá na 100%. Vypadá to, že on je, má jenom dva army campy, zatímco my máme tři, takže jsme jakoby vyšší level, máme to snažší, tak uvidíme. Tak jo. Skoro všechno už je zničený. A myslím si, že za pár sekund už bude konec. A uvidíme, jak se vedlo našemu nepříteli. OK, 100%. Pěkný, easy. Neměl tu hnusnou zbraní, kterou tak nenávidím. A dalších, o 25 000 goldů, super. Jo. Pěkný. Já chci zkusit určitě ještě jeden útok. Tady s těma minionama. Když si tady dáme. Vylepšíme si to. A otázka je místo, z čeho je dáme. Ono je v podstatě jedno, co vždycky vyrobíte, potom si to můžete vyměnit v tom boji, takže tak to uděláme. A já myslím, že dáme miniony místo jedněch archerek a uvidíme. To je špatný nápad, vím, že to nevyjde, ale tak je to jedno, trénuje se to zdarma. Tak jo, už začínáme, super. Dáme sem ty gianty. OK, wow. Pěkný. Pěkně to tady kosí, ale ta airbomba to pěkně zabila. Wow. Ty minioni jsou dost OP, mají velký damage, ale strašně málo života. Tak jo, zničte tu taverku, ale tady ta air defense má strašně do velký range. Takže skoro zničili tu taverku, tu town hallku. No škoda, 27%. Chtěl jsem zkoušet ty mouchy a my to stále vyhráli. OK, my jsme dostali jenom trofeje. Ale i tak dali jsme 200 trofejí, takže jsme dostali nějaký achievement. A pěkný, OK. A teď si teda vylepšíme tady to příště. OK, super, takže máme to tu. Nový update, já doufám, že se vám líbil. A pokud byste chtěli další video z tohohle nového updateu, jak to hrajou, popřípadě až budu mít nějaký nový, tady ty věcičky, tak vám je ukážu a mohlo by to být zajímavý. Tak tohle teda bude konec. Já doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, dejte like, dejte odběr. Můžete napsat komentář, co bych měl udělat v příštím díle, pokud ho teda chcete. A uvidíme se teda někdy příště. Takže zatím, čus.